chábr smazal všechny své videa. Teď vydal nový video. A zase smazal všechny videa. Já jsem rád, že si to nechávám otevřený. Propaganda, proč neexistuje Bůh? Pojď! In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Dobře, no. Čau, já jsem Marek. Myslím si, že... Čau, Maro. Hej, normálně, úplně mi chybí jenom cedulka svědek Jehovův. Dneska je hodně lidí hloupých. Na základě toho, jak čemu věří, já v tomhle videu si řeknu... Dneska je hodně lidí hloupých na základě toho, čemu věří. A jdeš pitvat víru v Boha. OK. Já nemám nic proti víře v Boha, ale nic se nemá přehánět. Na co je to Bůh? Bůh. Bůh hvězdy jako perličky po nebi rozsypal. Na zemi naši maličky pak lidem život dal. A pak se jenom smál. Nebo spíš plakal. Proč jestli existuje, proč neexistuje, proč existuje, jestli je to pravda, nepravda. Ale... Proč tam loupeš to dřevo? Stoupni si jako pořádnej, ale pořádnej, aspoň borec z Ježíšovy církve, takže do pozoru, úsměv a pojď. První ti řeknu, co se mi dneska stalo. Předtím, jsem šel natočit tohle video, přemýšlel jsem, jestli vůbec natočím. Tak jsem se... Mohl jsi přemýšlet dvakrát. Se podíval ven na stromy, že? Strom. Prostě byl tam strom a v tom stromě jsem viděl z profilu, jak byl Ježíš. Mohl bych číslo na tvýho dealera? Pěkně prosím. Když tak do PMK, jo, chábr. Jeho tvář. A to mi dalo tak do hlavy, že on je vlastně všude. On není jenom vlastně, když jdeš cestou, říkáme, domů z autobusu, nebo... Cestou, necestou, polem, nepolem. Chábr, a co na to testosteron? Testák dobrý? Je Ježíš hafo testáku? Školy a vidíš kostel, jo. Tam, ano, je tam Bůh, jo, ale on je všude. On není jenom tam na tom kříži, jo. Takže chábr je panteista. Kamenem, ta socha. Nebo v kapličce. On je všude. Já jsem fanteista pro změnu. Ať je červený trpaslík reference, OK? Neznamená to, že je všechno jako tohle dřevo, jo? To není Bůh. Ale... Jak to? Jak to? Bůh je ve všem. Jak může Bůh nebejt tohle dřevo? On může tady, já nevím, luskat. No. Aby to dřevo něco, měl nějaký efekt, jo? On s ním dokáže cokoliv udělat. Řekněme, že to někde hodím. On říká, že změnit směr. Aport, že říku. Ah, jo, že změní směr, jo, jasně. Ne, jako zázračně, jo, jakože letí to ve vzduchu a pak se takhle otočí. A jak jinak? To by bylo opravdu zázrak, to by opravdu jako, to by se muselo zapsat někde do nějaké knihy. A jak jinak by to změnilo směr? Můžu vědět? Že to spadne na zem, tomu se říká přitažlivost, chábr? Tisíce let, jo, ale ta revoluce už se dávno stala, myslím, jakoby... Ježíše. Ježíš změní směr, když ti hodíš dřevo? OK. Ta revoluce. Nový zákon. Což je Ježíš. Což je Bůh. To je kniha. Je větší revoluce než internet. Mm-mm. Není. Naopak nás to posunulo docela dost dozadu. Hej, víš, procesy upalování čarodějnic a tak, takovýhle blbosti jako drobnosti. Doba temna se tomu tuším říkalo. Inkvizice... To je revoluce. Pane, jo, to je stroj času, ale na cestování do minulosti, no. Hodně lidí na to zapomíná. Hodně lidí to ani neví. Hodně lidí nemá přesvědčení o tom, že Ježíš je ten pravý. Možná si říkají, že něco tam je. Na vrchu. Někde tam za mrakama, ano. Tam je, tam jsou hvězdy. No.
nad stratosférou, je potom ionosféra, nebo jak to je, já už si to přesně nepamatuju ze školy, soráč, a pak přecházíme pozvolna do dalších a dalších sfér až úplně do volného vesmíru, ale nikde tam není na obláčku žádnej andílek, který hraje na harfu, a žádnej fousatý dědeček, který by se o nás staral. Tam je třeba měsíc, jsou tam hvězdy, nemáš tam vzduch, nemáš tam gravitaci, ano, je tam... Ale jo, máš tam gravitaci. Doslova, jako máš. Jenom musíš být v gravitačním poli hvězdy nebo planety, ale jinak ji tam máš, ona jako nezmizí tím, že se odlepíš od Země. Ona je tam gravitační síla od spousty jiných předmětů. Například proto se Země udrží na oběžné dráze kolem Slunce, že ano, pane Chábre? Na vesmír. Trošku přemýšlej, ale kolem tebe... To si říkej každý ráno před zrcadlem. Trošku přemýšlej. Je nebe. Kolem tebe je peklo. Není to někde dole, jo, 2000 km dole. Tam máš možná kameny, tam máš možná jádro Země, tam máš možná Mariánský příkop. Nemyslíš si, že Biblí... Počkej, jádro Země nebo Mariánský příkop? Můžu si vybrat? Chabra. Jde jednoduše vyvrátit archeologii nebo prostě logickým myšlením. A tak zrovna logickým myšlením Bibli lze lehko vyvrátit. Archeologie, existuje speciální biblická archeologie, která se zabývá hledáním toho, co se opravdu stalo a co ne. A věř tomu nebo nevěř tomu, zároveň s tím se tenhle ten typ archeologie zabývá vysvětlováním, co se vlastně stalo. Takže lze to logicky vysvětlit. Stačí nebejt úplnej kaštan. I 7 egyptských ran lze vysvětlit, jak na sebe navazujou a proč na sebe tak navazujou. Bo celkově prostě vědou, protože věda je klíčem ke křesťanství a... No to teda není. OK, na vědu křesťanství přistoupilo, no není to tak dávno, je to pár desítek let zpátky. Věda nebyla silným oborem křesťanství, možná tak třeba jezuitů a podobně, a ti za to byli velmi nenávidění. Křesťanství je zámkem pro vědu. Křesťanství je zámkem pro vědu, ano, to by mohlo být, to by mohlo fungovat, protože křesťanství... jak si odmítá ty vědecký faktory, takže to zamyká. Ano, to bych souhlasil. Že to pasuje k sobě. Mm-mm. A k čemu ti je klíč bez zámku? K čemu ti je zámek bez klíče? Věda je sekulární. I když, já dám příklad, Hawking připustil možnost existence Boha a podobně, protože prostě pro něco fakt nemáme vysvětlení, a tím se budeme bavit úplně od začátku vesmíru a podobně, tak přesto všechno... Je tam pro mě několik rozkolů, ale ty to probíráš takovým způsobem, že si říkám, že věřit vlastně nemá smysl, pokud člověk dopadne tak, jak ty. Potřebuješ přemýšlet, přece to je ono. Mhm, to je. Přemýšlet nad čím? Nad tím, proč si koukám na takovouhle blbost, proč to vydal a proč to zase smazal, proč to zmizel, proč to zneviditelnil třeba. Když jdu domů a vidím každý den na tom stejném kříži toho stejného chlapka, který jenom takhle a má sklopenou hlavu dolů. Když jedu každý den kolem 3 kostelů a každý prostě má třeba zelenou střechu, červenou střechu, tam to má černou střechu. Tolik barviček pro chábra, to musí přecházet mysl. Tam to má 2 věže, tam tu jednu. Proč kolem toho jezdím? Proč to stojí už, řekněme, ten daný kostel 500 let, 300 let, 700 let? Proč ten člověk na tom kříži už se... No úplně 2000 let, chápu? ...staví všude kolem, po celém světě. 2000 let, proč se k němu modlí 2000 let? Všichni lidi z celého... Mocnej marketing se tomu říká, chábr. Mocnej marketing. ...celého světa. Ale proč zrovna dneska, v téhle době... Přestávají se k němu modlit lidi. Česko je obecně dlouhodobě jedna z nejvíc nevěřících zemí. Jo, na rozdíl od Polska, kde zase v obráceně je to jedna z nejvíc křesťanských a jedna z nejvíc věřících zemí. Přestávají mít víru. Já mám víru.
Já mám pevnou víru, chábr, já ti držím palce a pevně věřím, že jednou z tebe bude normální kluk, za kterého se maminka nebude muset stydět. Tomu fakt věřím. Něco, co je pravdivé. Akorát, že tohle asi nebude pravdivé, no. Je takový jediný, no. Pokud si myslíš, že jsme v období, které nikdy nebylo, jo, že prostě, řekněme, přes 100 lety. No to jsme v období, které nikdy nebylo. Ježíši Kriste, odebíráme se do budoucnosti, ne do minulosti, dobře? V mojí vesnici, okay. Řekněme, bylo 99% lidí věřících. Chodilo pravidelně do kostela. To teda nebylo. Hele, aktuálně ze 7 miliard lidí na zemi křesťanů jsou asi 2 miliardy. Je to největší náboženství, největší náboženská síla. Přesto to nikdy nebylo 99% lidí. Nikdy. To by byl docela úlet, ale dobrý. Co takhle z hinduisti, co takhle z buddhisti, co takhle z muslimové, co takhle spousta dalších vír, Shinto z Japonska a podobně. Pravidelně se modlilo, jo, nemusel chodit do kostela, pravidelně se prostě modlilo, věřilo, že Ježíš je nebeský král. Nevynechal si někde toho Boha, jakože Bůh je trojjediný. Otec, Syn a Duch Svatý a ty mluvíš jenom o Synovi. Ty jsi tu víru taky úplně nepochopil, viď? Já jsem kdysi četl takovou teorii, speciálně od Terryho Pratchetta a v jeho Země ploše, kde se psalo o tom, že Bůh je tak silný, kolik má věřících. Pokud by na to přišlo, spousta lidí je takových jako chábr, kydlají o Ježíšovi a dál jako nic moc, jo, dál prostě jako pase, pusta, nada, ničivo, empty. Tady i duchovně. A pokud by takováhle teorie platila, tak lidi jako je chábr, Ježíši Kriste, Kristus to, Kristus tamto, tak by toho Boha vlastně sami odpravili. Zkuste se nad tím zamyslet. Věřilo, že Ježíš je ta cesta, jak se dostat do věčného života, což znamená, co je po smrti. Tunel světlo tma? Reinkarnace? No to záleží na náboženství, že jo? Každopádně, co nás čeká na druhé straně, zjistíme někdo dřív, někdo pozdějíc. Nad tím se hodně lidí přemýšlelo, protože měli čas na to. Měli čas na přemýšlení. Ne, neměli. Museli se starat o svý pole, o přežití. Kdysi dávno to byla doba, kdy si jaksi se napil blbé vody a večer si nebyl. Jo? A co se týká času na přemýšlení, hele, Bůh vznikl z jednoho důvodu, aby vysvětlil nevysvětlitelné. Například extrémní pohromy a tak dále. Každopádně v rámci Vatikánu Bůh pokračoval tak, aby se s ním dali kontrolovat masy. Stal se politickým nástrojem vlády nad obyčejným lidem. A nebyli pořád obklopcení. Obklopcení? OK, to je dobrý. A mramor tam někde nemáš? Pod dvorem. Obklopcení pod dvorem? Jdu na YouTube se podívat, co tam je nového. Ale za 5 minut ani nevíš, co jsi hledal. Jo, za 5 minut koukání na tvý video, to je dobrá trefa. Mám pocit, že už ani nevím, jak se jmenuju. Nebo během 2 sekund, protože to na tebe vyskočí video, které je pro tebe zajímavější než ta myšlenka, kterou jsi dostal. Možná si myslíš, ti lidi před 100 lety, kteří neměli ani televizi, chodili ven, ano, chodili ven. Chodili do přírody. Ne, ti lidi, před 100 lety, jako úplně bych, no, možná, že kousíček díl, ale tak jako jo, dělali se takzvaný temný večery. Tmavá hodinka a tak dále. Lidi si povídali, víš, a pak se do toho bušilo, jak urváno, a takhle si přišel na svět, chábr. Ve videu je trošku tma, ale opravdu světlo. Měli čas na přemýšlení a hodně zajímalo, co je po smrti. A jelikož byla víra velice rozšířená, díky Cyrilu a Metoději. Cyril a Metoděj přinesli křesťanství, ale ortodoxní, do slovanských zemí, ano. Víš, proč byli Cyril a Metoděj vlastně? Proč jsou svatí? Ano, vím to, protože nám přinesli víru. Byli to věrozvěsti a přinesli nám písmo.
cyriliku, která se třeba v našich zemích neudržela. Oni vlastně neudělali nějaký zázrak, že někoho, někomu uzdravili ucho jenom tím, že se mu dotkli. Nebo že lítali, jo, tady. Nebo že, stali z mrtvých třetí den poté, co umřel. Třetí den, jo, dobře. Byli svatí, protože se modlili za to, aby... Kde žijem, tady. Co? Aby tady byli lidi věřící. Ne, oni nám prostě přinesli víru. To je všechno. Za to byli svatořečení, protože putovali. Jejich putování bylo poměrně hodně dlouhý, hodně komplikovaný, chábr. Aspoň když už mluvíš o něčem takovým, co je ti blízký jako víra, tak si to nastuduj, jak to nedopadne jako mramor v rohlíku. Aby se tady rozšířila římskokatolická církev. Ne, ortodoxní. Ortodoxní, pěkně prosím. Víš co to znamená? To je víra, která se v rámci křesťanství drží na tu pravou stranu od nás, víc na východ. Jo, Řecko, Rusko a podobné země, Makedonie, myslím, a tak dále. To jsou takový ty hodně kýčovitý obrázky se spoustou zlatá, ikony, obrázek svatého malovaný na dřevě a tak dále, určitě nedonesli římskokatolickou církev semka. Určitě ne, určitě ne. Tu teprv čekal dlouhý vývoj v rámci Vatikánu, souboje o místo, odkud bude církev roznášet svý moudra a podobně, včetně potom Francie, že jo. Ježiš, to je tak smutný, tyjo. On je tak hloupoučkej, on se snaží o něčem mluvit, ovlivnit lidi a přitom vlastně nic neví, tyjo. Nebo celkově víra v Boha, Ježíše Krista. Tak. Proč věřit, že Ježíš je ten pravý? Když tam je Mohamed, tam je Buddha, tam je Jahve. No. Tam je vesmír, tam je vesmír. A tam je Satan. Satan všude kolem nás. Tak počkej, tam nebo všude kolem? Kam čert nemůže, nastrčí chábra. Proč věřit v to dobro? Ježíše Krista. Proč nemůžu věřit v Boha? Nebo v Metatrona, v hlas Boží? Proč nemůžu věřit v cokoliv? Musím věřit jenom v Krista? No tak dobře, OK. Když jediný důkaz, co má každý přístupný, je Bible. Mm-hmm. Super. Můžeš si říct, proč ne Korán? Korán byl napsaný jedním člověkem. A to nějak snižuje jeho hodnotu? Mohamedem, který sám říká o sobě, že je Bůh. Ne, ne. Aláh je jediný Bůh a Mohamed je jeho prorokem. Ježíši Kriste, kdybych se chvilku namáhal, tak si na tohle to vzpomenu dokonce i v arabštině. A to nejsem muslim. Co to tady kidláš? V Koránu se můžeš dočíst, že jsi pes? Ne, doslova ne. Protože nevěříš v Mohameda, že byl nějaký bůh. Ano, byl to prorok. Víš, proč to byl prorok? Protože věřil, že Ježíš Kristus je prorok. Pokud budeš věřit, že Ježíš Kristus je učitel, budeš taky učitel. Dobrý den, děti. Dneska chábr dostane 5, protože fakt zlobí, je neposedný a plácá za ty svoje výmysly. Chábr, skoč si pro léky, poseď 5 minut v koutě a řekni rodičům, jak se přijdou ukázat. Ale musíš věřit ze srdce. Pokud věříš ze srdce, že Ježíš je opravdový Bůh, nebudeš Bůh. Ale Ježíš není Bůh, Ježíš je syn Boží. Tyjo, co to tady... Proč to takhle... Proč... Hej, pak si někdo nemá myslet, že křesťani jsou vymatlá, když se podíváš na tohle toto. Ale budeš mít stupenku do nebe. Ne, nebudeš. Budeš Božím dítětem. Ne, nebudeš. Nestačí věřit. Chtělo by to být dobrý člověk, chábr. Takže někdo tady má vstupenku, někam mi dám, než do nebe. Ej, já se omlouvám. Moje, mea culpa, blahoslavení chudí duchem, nebo jejich jest království nebeské. Takže chábr má jistý nebe. Jo? Milovat Boha. Korán prostě byl napsaný 500 let, 600 let po úmrtí Ježíše Krista. Ty v tom máš taky trošku nepořádek, co? Tak jako na rovinu.
proč nějaký prorok o něm mluví a říká, že to byl prorok. Nebyl to Bůh, byl to prorok. A proč je potom kniha, která byla začala, nebo knihovna, Bible, která se začínala psát před 3700 lety? A tady někdo četl něco o horovi a o tom, že Kristus má podobný životopis s horem, že? Co ty na to, chábr? Co na to tvoje neotřesná, neochvějitelná, neotřesitelná logika v rámci Bible? 100% se Bible nepsala 3700 let zpátky. Chábre! Nebo 3500, přesně. Přesně, nádrep. Hele, byl to tadyhle chábr s chábrem číslo 2, oni to celý sepsali, složili, dali dohromady, dali to do tisku. Akorát jim to tehdy nevyšlo, těch 3500 let zpátky, protože nikdo neměl tiskárnu. Byla napsaná několika lidmi. Několik tisíc let sepsala. Takže ty si myslíš, že vezmeme třeba apoštoly, že apoštolové byli třeba 1500 let před narozením Krista, jo? Ach jo. A říká, na každé stránce z těch 2000, že Ježíš je opravdu Bůh. To neříká na každé stránce a Ježíš je syn Boží, jo? A vysvětluje tam proč. Prostě proto, protože může, ne? Tečka. V tomto videu jsem ti jenom chtěl říct, kdo to vlastně je? Co jsi mi ale neřekl za celou dobu? Řekl jsi mi tady kopu blbostí, kopu nesmyslu a dál nic? A že to není jenom člověk, který vysel na kříži. On se narodil v rodině. Dneska jsem byl v kapličce, v svěcení kapličky. No tak schválně. Bylo to svěcení rodině. Svaté rodině. No. Kde byl dítě Ježíš, matka Marie a otec, nebo ten, který se staral. Ten, který si nevrzl a jemu už byla ženská nevěrná, ano? Dítě, Josef, svatý Josef. Pepík. Který měl vždycky vidění ve snu a díky tomu přežili. Všichni, kteří věří v Pana Ježíše, jsme rodina. Tak to jsem rád, že nejsme. Protože není důvod na sebe nadávat, mlátit se, křivdě o sobě mluvit, nemít se rád. Hold on. Nerdský doplněk. Jan 10.30. Ježíš řekl, já a otec jsme jedno, protože Bůh je trojjediný. Říkal jsem to před chvilkou, neťáku, je otec, syn a Duch Svatý. Jo? Bůh je trojjediný. Ale to neznamená, že Ježíš sám o sobě je Bohem. Je součástí Boha. Tak jako Duch Svatý. Ale jinak Ježíš sám o sobě je synem Božím, který byl seslán na zemi, aby vykoupil lidi ze svých hříchů. Ježíš říká, spojte se, sjednoťte se, děti. To je taky dobrá hláška z četu ve jménu Otce, Syna i Ducha Chabého Chábrova. Amen. Moje. Já jsem pastýř, vy jste moje ovce. Ne. Vy jste moje stádo, pojďte do mojí ohrady. Já jsem ta ohrada, já jsem cesta, pravda a život. Pojďte ke mně. Ne. Věřte ve mě a budete spasení. Ne. Jenže máš tady katolickou církev, máš tady pravoslavnou církev, máš tady evangelíky, máš tam kamo islamisty, jo? Či se to motáš dohromady? Ty motáš odnože křesťanství, ať jsou to evangelíci, pravoslavní, nebo teda ortodoxní, nebo třeba protestanti, nebo ještě, co bychom tak mohli vyhrabat, luteráni, presbyluteráni, jo? To jsou všechno odnože církve, která má sídlo v Římě, teda až na ty ortodoxní, ti mají popa nejvyššího, že jo, ale ti to mají trošičku jinak ještě domontovaný a do toho zamotáš islámisty, kteří nemají s islámem nic společného.
Doslova nic. Jsou to jenom extrémisti, kteří nereprezentují a bohu díky za to. Islám jako takový. Máš tam všechno, prostě, co mám dělat? Vypni tohle video a přemýšlej. Dobrý návod, chábr, díky. Já aktuálně přemýšlím nad tím, proč jsem se do tohohle pustil, ale zároveň s tím vám řeknu. Pojďte chábrovi dát odběr, já vám to tady nazdílím, pojďte chábrovi dát like, protože toho motivuje k tomu, aby jsme si mohli poslechnout další výšplechty úchylného průši. Já vás poprosím o jednu věc. No spíš chábra možná poprosím o jednu věc, to bude rozumnější. Chábra, našti specialistu. Já mám pochopení pro mladý puberťáky, praštěný, určitě mám, sám jsem jim do dneška. Ale ty to máš v hlavě přeskládaný totálně na ruby. Totálně. Já nevím, jestli si myslíš, že jsi zajímavý, nebo jestli bys byl chtět zajímavý, nebo jestli bys chtěl být zajímavý, ale toto je fakt smutný. A řeš to dřív, než ti to přeroste přes hlavu. I když po tom smazání kanálu, po nějaké době pauze a posledování tohohle videa, si říkám, že ti to tak možná docela přes tu hlavu přerůstá. 172 zhlídnutí. Já samozřejmě dám tvůj odkaz na tohleto video, chábre, na YouTube, bez diskuze. Odkaz i na tvůj kanál. Ale pro boha, fakt se nad sebou zamysli. Fakt se nad sebou zamysli, protože když už chceš o něčem mluvit, načti si aspoň trošičku fakta. Když si nejsi schopný a nemáš kapacitu na to si je zapamatovat, ty fakta, tak si je prostě napiš někam na papírek. Nebo třeba na ruku, nebo si udělej poznámkový šíty, poznámkový malý kousky papíru, dělá se to běžně. Když vidíš mluvčího, který má třeba 10 kartiček a prohazuje si je, aby věděl, na jaký téma jenom mluvit. To jsou takový vždycky jako, začátek by mohla být pravda a pak z toho vypadne totální průjem. Držím palce.